Třetí místo v kategorii nejlepší disertační práce magistr Michal Šimek, PhD. Disertační práce Michala Šimka si klade za cíl vyvinout nové syntetické metody přípravy přírodních sloučenin a jejich analogií a následně tyto metody otestovat na přípravě biologicky aktivních metabolitů, meroterpenoidů z houby Ganoderma a Planatum. Tato houba se využívá v lidovém léčitelství. V úspěšné přípravě látek, které tato houba obsahuje, jsme studovali jejich biologickou aktivitu a zjistili jsme, že mají silnou cytotoxicitu, dají se tedy využít jako případná protinádorová léčiva. Michal Šimek v rámci své disertační práce objevil velmi cenný postup, jak rychle a efektivně zvýšit strukturní složitost organických molekul. Ještě větší naděje však vzbuzuje jeho výzkum syntetických analogií přírodních látek, které se ukázaly být stejně nebo i více aktivní než samotné přírodní látky. V mé vědecké práci jsem se zabýval vývojem nových reakčních sekvencí, které jsou založené na dvou reakčních typech, sigmatropních přesmicích spojených s radikálovou reakcí. Tato nová metodologie poskytuje přístup k polyfunkčním sloučeninám, které můžeme využít jako základní stavební jednotky v organické syntéze, ale zároveň jsme ukázali, že je můžeme v termických podmínkách zacyklit v neběžném reakčním smyslu a získat tak polyfunkční pětičlenné uhlíkaté cykly. The largest contribution is that Michal accomplished is that he developed a very short methodology which is very elegantly allows the preparation of very complex molecules from very simple starting materials in a single operation, and that is basically from making a large jump towards target molecules. Michal is a very creative and very easygoing collaborator. So he has very low activation barriers to accomplish a target.